Online kurz Vědomá sexualita je rozhodně pro všechny ženy, které se chtějí více poznat a chtějí pracovat se svojí plodností, se svojí sexualitou. Je to určitě pro všechny ženy, které třeba ještě užívají hormonální antikoncepci, ale už tam přišla ta myšlenka, že by vlastně nebylo úplně špatné tu hormonální antikoncepci vysadit, vyčistit si tělo, připravit se na to, že třeba jednou chceme mít děťátko. A nebo prostě jenom najednou cítíme, že už toho máme dost, že už prostě dál nechceme hormonální antikoncepci užívat. Ale ten krok k tomu, abychom ji vysadili, je dost zásadní. A potřebujeme spoustu informací k tomu, abychom si byli jisté, že ve chvíli, kdy vysadíme jednu možnost, tak vlastně využijeme druhou, která ale bude stejně spolehlivá, stejně bezpečná a dovolí nám, abychom dál měli tu plodnost pod kontrolou, abychom dál věděli, že to, co potřebujeme v životě prožít, to, co potřebujeme ještě v životě stihnout, tak vlastně můžeme. Takže všechny ženy, které se rozhodují vysadit hormonální antikoncepci, tak věřím, že velmi uvítají tady ty informace z tohoto online kurzu, protože jim mohou přesně otevřít tu cestu k tomu, aby mohli znovu najít sami sebe a najít tu svoji plodnost. Rozhodně je kurz určen všem ženám, které se rozhodly vědomě počít děťátko, které chtějí vědět, kdy je ten nejlepší okamžik, které chtějí poznat svůj cyklus, pochopit, kdy jsou plodné a kdy jsou neplodné a chtějí počít děťátko s láskou a vědomě a chtějí být na tady ten velký životní krok připravené. Určitě je pro všechny ženy, které a páry, které se pokouší o děťátko a z nějakého důvodu to nejde. Není to možné, nebo to trvá třeba příliš dlouho. Tak ty se vlastně mohou naučit poznat svůj cyklus, zjistit, jestli je ten cyklus zdravý a jestli opravdu mohou počít, jenom potřebují ještě chvilku počkat, potřebují si dát ten čas, nebo zjistit, jestli je potřeba ten cyklus nějakým způsobem podpořit, aby byl zdravý a aby potom mohli hezky to děťátko počít. A rozhodně je pro všechny ženy, které se chtějí lépe poznat, které chtějí nacítit, kdy ovulují, nejenom kdy menstruují, ale i vlastně vnímat tu svoji ovulaci a to období, kdy jsou nejvíc zářivé a nejvíc energetické a chtějí vlastně pochopit tu svoji sexualitu, chtějí začít pracovat se svým středem, se svou pánevní oblastí, se svou životní sexuální energií. A rozhodně je kurz pro všechny muže. A to myslím, že je zásadní, aby tyto informace měly, aby nás mohli podpořit na té naší cestě. Protože pokud my žijeme v páru, tak potřebujeme naše muže, aby nás podporovali, aby byli informovaní, aby nás neuváděli do pocitu, že oni mají strach, jak to teda bude a to přece nemůže fungovat. A my potom vlastně taky vstupujeme do toho strachu. Takže pokud budeme informovaní v páru, tak se nám tou cestou půjde mnohem lépe a nebudou tam vznikat nějaké kolize nebo nesoulady, kdy se budeme dohadovat. Takže určitě doporučuji pro všechny muže a pro páry. A pro koho ten kurz není? No určitě pro všechny ženy, které prostě užívají hormonální antikoncepci a jsou naprosto spokojené a vůbec nic nechtějí mít. Možná, že ty ani nepřijdou nikdy na tady ty webové stránky. Určitě není pro ženy, které jsou spokojené s tím, jak prožívají svoji sexualitu, mají pocit, že všechno je v pořádku, nepřemýšlí nad tím, jak jinak vlastně tu svoji sexualitu prožívat, tak pro ty možná ty informace taky nejsou úplně zásadní. Ale i tak věřím, že je v tom kurzu řečeno tolik zajímavých informací, už jenom proto, aby se bořily mýty o naší plodnosti v rámci celé společnosti, že i pro tady ty ženy některé informace budou určitě hodně zajímavé.